Omalovánky Evropy 2. Buď svá, buď trendy, měj svůj styl. E-tutoriál. Sledujete další díl Omalovánek Evropy 2 a protože Káťa miluje domácí práce a zejména žehlení a dokonce si i žehličku přinesl na dnešní natáčení, tak zřejmě budeme žehlit. Ne, dneska to nebude o domácích pracech, ukážeme se jak na hollywoodské vlny, takže jdeme kouzlit. Tak dneska se budeme věnovat úpravě vlasů a k tomu budeme potřebovat obyčejnou žehličku. Mám ji rozpálenou na 210 stupňů. Aby jsme měli dokonalý, měkký hollywoodský vlny, tak to neodflákneme a budeme brát opravdu pramínek po pramínku. Pro vytváření tohohle účesu je naprosto zásadní mít ohebný zápěstí, abyste tu ruku mohli pořádně vykroutit. Takže u kořenu vlasů pěkně nasadíme, vykroutíme ruku a pomalu sjíždíme žehličkou dolů. Tak jestli jste praváci, tak levá strana vám půjde o něco hůř, takže já se teď vrhnu na pravou a tam už to jde jako po másle. Výsledek nezapomeňte zafixovat lakem na vlasy. A teď už jenom sehnat vizážistu, stylistu, nějaký hvězdný doprovod a můžete na červený koberec. Až vyzkoušíte vlny za pomocí žehličky, tak nám to určitě vyfoťte a přidejte hashtag E2 Omalovánky. My se na vaše výsledky budeme moc těšit. Tak ahoj!